téma pátečníku opravdu mají rovnoprávnou debatu společnou, nikoliv o nějakou přednášku. A navazujeme tím na tradici pátečníku, které založil Karel Čapek ve své vile a se tam setkávali s těmi největšími osobnostmi, s Tomášem Garrigue Masarykem, Ferdinandem Peroutkou a se všemi lidmi, na jejichž jako nějaký duchovní potenciál a hodnoty, které oni tvořili a vložili i do té první republiky, chceme navazovat. A co jsme si s Lubošem uvědomili, že když se takhle bude diskutovat jenom v úzkém kruhu lidí, co se znají v Praze, byť tady teď jsme v Praze, ale třeba ne v tom úzkém kruhu pátečníků, ale že třeba to rozšířit mezi mnohem větší množství lidí, nejlépe po celé zemi, tak aby to byla síť lidí, kteří prostě o sobě vědí, neznamená to, že všichni mají stejné názory, už vůbec ne jako stejné politické názory, ale samozřejmě to, co by nás mělo spojovat nějak, je zájem o to veřejné dění. Tedy nejenom o vlastní život, ale o to, co se děje ve společnosti, v čem vyrůstají naše děti a další generace. Tak a jak říkal Masaryk, demokracii máme, demokracie ona se zavede svým způsobem snadno. Po nějaké revoluci se přijmou příslušné zákony, ústava, ale tu demokracii ve skutečnosti tvoří demokraté, teda lidé, kteří se jako demokraté chovají a k demokracii patří ta diskuse a schopnost té diskuse.